124 učitelů z celé republiky dorazilo na již druhý ročník učitelského summitu, aby diskutovali o využití moderních technologií ve školství 21. století a seznámili se s použitím iPadů ve výuce. Summit se konal v příjemných prostorách mezinárodní školy International School of Prague, kde moderní technologie a nové metody výuky používají již řadu let. Summit pořádající společnosti 24U jako Apple Solution expert pro školství ve spolupráci s International School of Prague a zkušenými moderátory zajistila hladký a bezproblémový průběh akce spolu s unikátním a zajímavým obsahem. Můžete dát handicap, čemu to nastavíte těžší úroveň a může vyhrát i ten horší matikář. Ředitelé škol a učitelé měli možnost se seznámit s novými metodami výuky pro 21. století a s výběrem moderních technologií, které tyto nové metody účinně podporují. Nový iPad od společnosti Apple přináší 4x vlastně vyšší rozlišení displeje, 4-jádrový procesor z hlediska grafického výkonu a vlastně tohle všechno se podařilo vtěsnat do 10 hodin. To znamená, iPad pořád vydrží 10 hodin na baterii. iPad už využíváme více jak 6 měsíců na naší škole. iPad přinesl moderní pomůcku, která je velice jednoduchá, mobilní. Učitelský summit je zaměřen na učitele nebo zřizovatele základních, mateřských nebo středních škol. Nicméně mezi nás dorazili jak učitelé těchto institucí, tak univerzitní profesoři nebo i lidi, kteří se zajímají o změny výuky v českém školství. For example, here, there's a question right here with multiple choice, you can see. And I just want to send the question to the student and I just want to receive the feedback from the students immediately. Mě jako pedagoga, jako matematika iPad přímo nadchnul, protože si myslím, že iPad se dá výborně použít ve všech předmětech a pro naši školu by byl jako spořený. Without needing any internet connection, it's very important. The file is recorded on iPad. Jsem rád, že společnost 24U zmořila tímto summitem mýtus iPadů jako hračky a posunula ho do pozice užitečné pracovní pomůcky.